Servus a vítejte. Tak začínám rovnou po skončení minulé epizody, takže v tuhle chvíli, co můžu dělat? Odmítnout jsem v prdeli. Přijmout nabídku a vzdát se jsem v prdeli. Hrát o čas? Nejspíš to je nejlepší, nebo zatím v tuhle chvíli nejlepší řešení. Nevím teda, jestli začnou střílet nebo co budou dělat, ale uvidíme. To, co říkáte, je pravda, ale máme své rozkazy. Promluvím se svým velitelem. Za chvíli to je neuvěřitelné. Arabové jezdí na mastodontech jako na velbloudech. To je teda buržoazní dekadence. Dochází palivo, soudruhu. Potřebují palivo. Vy kreteni. Zkoušejí na nás střílet. Je s tebou konec. To bolí. Jsem připraven na další úkoly, soudruhu. Jsem pod palbou. Potřebuju ošetřit. Jsem skoro bez paliva, soudruhu. Super, ty vole, takže asi... Ano, musím restartovat misi. Super. A se podíváme na jízdu tanků, vole. A nejspíš budu muset přijmout, vole, protože to je, vole, jako... Oni začnou rovnou útočit, vole. Nebo respektive oni nepřestanou útočit. Takže je to úplně v govnu, vole, tohleto. Tak dělejte, ty vole. Ty vole, ale dělejte něco, kurva. Hej, předtím tohle nebylo, vole. Debile, vole, vypadni, nech mě bej, píčo. Tak, OK, jsme prdeli, dobrý. Bych to měl uložit tady, vole. Tak, dělej. Dobrý, pokračovat. Zatraceně. Jsme na jich od prdele. Tak proč se prostě nepřebrodíme bez vozidel? Arabové by nás okamžitě dohonili. Platonov nás dostal do pěkného průseru. Ten pitomej bastard. Takové řeči si nech pro sebe, soudruhu. Musíme se z toho nějak dostat. Soudruh Gleb má pravdu. Přestaňte se dohadovat a pusťte se do práce. Nemáme moc času a v Ovsienku na nás spoléhají. Super, ty vole. Můžu tudy? Tak pojď sem, ale... Ty vole, super, dostal jsem bedny, vole. Tady mi jsou úplně... Da? Já nevím, ale zkusíme to ještě. Tak ale jeďte, vykret... Děkuju. Vy jste se konečně odhodlali, čuráci. Tak jo, zkusíme první nabídku, vole. Já prostě nemám šanci, ty vole. Sejmou úplně každýho. Kurva! Arabové nás obklíčili! S tou výzbrojí, co máme, se z toho v životě nedostaneme. Soudruhu Platonové, Arabové nám odřízli ústupovou cestu. Budeme se muset bránit. Pospěš si, burlaku. Potřebujeme vás tady. Nemáte naději. Vzdejte se a zachráníte si život. Jestli se pokusíte o odpor, postřílíme vás jako psi. Super, fajn. Máte pravdu. Nemáme na vybranou. Vzdáváme se. Píči, ty vole. Vzdal jsi se Arabům, prohrál jsi. Skvělý, ty vole. Si děláte prdel, ty píčo, jak mám tady z toho, ty vole, vybruslit, vole. Zatraceně. Jsme na jich od prdele. Tak proč se prostě nepřebrodíme bez vozidel? Arabové by nás okamžitě dohonili. Platonov nás dostal do pěkného průseru. Ten pitomej bastard. Takové řeči si nech pro sebe, soudruhu. Musíme se z toho nějak dostat. Soudruh Gleb má pravdu. Přestaňte se dohadovat a pusťte se do práce. Nemáme moc času a v Ovsienku na nás spoléhají. Ale začni spravovat, vole. Já to aspoň... Tak co je další? Dochází palivo, soudruhu. Ty vole, já vím do píči, já nemám nic, vole. Co mám dělat tady do prdele, vole? Ale ty to neopraví, vole, daj mi jednoho mechanika, ty vole, čůráci, vole. To co mám dělat, vole? Bedny mi jsou úplně k hovnu. Ale vůbec nevím, jestli jako, počkat, kolik tady mám, všechny jsou zničený, ty vole, úplně všechny jsou zničený, vole.
Nevím, prostě to oprav, vole, nějakým způsobem si tam poraď, vole, je mi to jedno, vole, až prostě opravíš úplně každou, vole, tak teprve potom se vydáme někam do prdele, vole. Já bych to možná mohl zkusit uložit, jednej co nejrychleji, ne, nezájem, vole, mrdat, vole, nebudu tady, vole, za debila, vole, když... Ty, jak tam mohli postavit, vole, takhle rychle to opevnění, ty, vole, do píči. Kolik? Pořád všechny jsou zničený, ty vole. No, nevadí. Připraven. Kdybych tak měl někoho jinýho, ty vole. Nebo ještě dalšího mechanika. Voják. Voják. Da? Voják. Připraven. Voják. Da? Dělník. Můžeš něco postavit, kámo? Postav skladiště, vole, čemu mi to bude, vole. K hovnu. No nic, vole, ano, zpátky do toho. A dál? Da? Počkat. Da? Já nemám toho šlucoho, jo. Toho jste, si, soudruhu. Toho jste si vzali, když ten mi neumřel, ne? Ten mi snad neumřel, ne? Da? No nic, ale jak jsem na tom? Tady to je plný. Počkej. Dobrý, mám jedno jediný auto, ty vole, který je, není nějakým způsobem rozsekaný, vole. Dobrý, druhý není rozsekaný, tak oprav tohleto. Da? Připraven. Da? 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 Dobrý, takže hele, OK, spravíme to všechno a zkusíme to potom, no. Protože tady prostě nemáš ty rakety, nemáš prostě auta, auta s raketama, prostě máš tady jenom tohleto. Úplný hovno, vole. Co to je, vole, všechny jsou stejný. Střední pásový motor, nebo střední pásový, spalovací motor, těžký kulomet a bez řidiče. Připraven. Počkat, takže... Da? Da? Nic jinýho. Zde, soudruhu. Připraven. Nic jinýho, počkat, jo. Da? Da? A nic jinýho. Prostě nic, vole. Takže jsem v prdeli, vole. Tři auta jsou teda úplně opravený. Čtvrtý je za chvilku. A pak vezmem tohle, vole, až bude tohle to opravený, tak vezmem tamto potom. Tak, OK. OK. Tak, da. Tohle není. Ty ven, já nevím, jak to udělám s tím palivem do prdele, vole. No nic, to budu řešit až potom. Hele, já to teda zkusím opravit ty auta a prostě pojedem. A uvidíme, co se tady, vole, vyvrbí nebo nevyvrbí. Tak, pořád čtyři, jo. Tohle a tohle. OK, tak tady to oprav, vole. Tak, hele, v tuhle chvíli prostě nemůžu nic jiného než čekat. Jo, já vím, řekli jednej co nejrychleji, mrdám, vole, na tebe nějaký, vole, jednou co nejrychleji, ty vole, do píči, vole, seru na to, vole. Nepůjdu, ty vole, tam, když mám rozsekaný, ty vole, všechny auta. Hele, já si myslím, no takhle, myslím, nevím, ale tak jako musí to jít udělat nějakým způsobem. Da? Tohle už taky opravený, super. Tak, jak to vypadá, co opravuje, tohle to opravuje, super. Hele, spravím to, uložím to, vlítnem na ně, umřu a končím, jednoduchý, vole, to je prostě bezva plán, nebo takhle, stručně, jasně, zřetelně, ne zřetelně, přímo a bez vytáček. Tak, hele, za chvilku je opravený, tyhle ten bude, to bude mechanik, ty vole, úrovně 8 milionů, vole. Úroveň 6, počkat, 13 845. Limit pro misi vyčerpán. Co? Ty do prdele! Tak já tady budu spravovat, ty vole. To si děláte srandu. Zde, soudruhu. Aha, dobrý. Tak pojď, kámo. Máš to opravený. Super, tak. Okidoki. Tak, ještě chviličku. Vlítneš do svý káry a
prostě nemám šanci potom. Jednoduchý. Tak, hele, jednej co nejrychleji, nesplněno. Mrdat, vole, nezájem. Tak, potřeboval jsem trošku nějaký oddych, vole. Tak, ty... Pojď teda... Hotovo? Hotovo. Hotovo, skvělý. Tak, OK, nahrát, ne, nahrát, uložit. Můžu to přepsat. Já tady mám tolik pokusů. Aha, no, tak to nemůžu přepsat, ale nevadí. Počkat, nahrát. Je to poslední, ale nevadí, jdeme. Zkrátka, palivo dobře. Palivo už dlouho nevydrží, soudruhu. Mi dojde palivo. Já vím, ty vole. Já to budu muset řešit až jako potom. Ale já bych mohl hrát o čas. Nebo dát palivo, hrát o čas. Palivo, skoro došlo, soudruhu. Klapni. Palivo už dlouho nevydrží, soudruhu. Mi dojde palivo. Ano, kurva! Arabové nás obklíčili! S tou výzbrojí, co máme, se z toho v životě nedostaneme. Soudruhu Platonové, Arabové nám odřízli ústupovou cestu. Budeme se muset bránit. Pospěš si, Burlaku. Potřebujeme vás tady. To je skvělý, nemáte naději. Ty jsi genius. Zdejte se a zachráníte si život. Jestli se pokusíte o odpor, postřílíme vás jako psi. OK. To si můžete zkusit. Rudá armáda se nikdy nevzdává. Provedu sebojí palivo. Jo, vole, tohle by mělo být šance zabít. Dochází palivo, mám soudruhu. Nedostatek paliva. Ty vole, to prostě nedám ani piču, vole. Jsem skoro bez paliva, soudruhu. Jasně, soudruhu. Vykonám vlasti. Tlamat si na mě, cože? Vyrazím jim mozek z hlavy. Děláte si ze mě prdel. Jasně, soudruhu. Do spánu všechny, do jednoho. Vyrazím jim mozek z hlavy. Jsem skoro bez paliva, soudruhu. Nezbylo žádné palivo, soudruhu. Arabové jezdí na mastodontech jako na velbloudech. Zkoušejí na nás střílet. Proč myslíte, soudruhu? Vyrazím jim mozek z hlavy, soudruhu. Ty vole, co si děláš, prdel, vole. Ne. Hej. Hej, jak to mám asi udělat, ty vole, vy jste se úplně poblili, ne, vole. Vy jste se úplně posrali, vole. Palivo už dlouho nevydrží, soudruhu. Palivo už skoro došlo, soudruhu. Jak to mám udělat, ty vole, to si tě... Hej, vole, já se jdu podívat do návodu, protože tohle není možný, vole. Dochází palivo, soudruhu. Já vím, vole, soudruhu. Kurva, vole, debile, vole. Jsem připraven na další úkoly, soudruhu. Plánu bylo dosaženo, soudruhu. Jsem skoro bez tak, paliva, soudruhu. Plán, soudruhu. Sklapni. Dochází paliva. A dál? Tak já jdu. Dochází palivo, pane. Hlásím příchod, soudruhu. Kurva. Čekám na další rozkazy, soudruhu. Vykonám svou povinnost, soudruhu. Kurva! Super, Arabové nás obklí... Ale do prdele, rád od nás. Nepřátelé, utočí! Zlobnost! Hned to udělám, soudruhu. Občas musíš. Plánu bylo dosaženo, soudruhu. Ty píču. Hej, jak to mám kurva udělat, vole? Už okay, jdu, takže se stáhnu, nebo tak já jdu. Jakmile uvidím, tak se prostě stáhnu do prdele, vole. A oni přijdou ke mně, vole, čuráci. Za chvíli, vole, mi dojde palivo. Skapni. Da? Počkej, kdo má nejvíc, tady ten. Zkusíme se vrátit. Nebo respektive ne, jsem připraven na další úkoly, soudruhu. Zkusíme natáhat. Co teď? Sobě. Kurva! Arabové nás... S tou výzbrojí, co má... Soudruhu Platonov... Pospěš si, Burlaku. Nemáte naději.
To, co říkáte, je pravda, ale máme své rozkazy. Promluvím se svým velitelem. Potřebuji palivo. Jo, hájem. A co teď, vole? Tak co je dalšího v plánu, soudruhu? Oni sem nepřijdou, ty vole. A dál? No má teďko nejvíc paliva. No, prdeli. Do? Tenhle, vole. Dochází palivo, pane! No jo, vole, já bych se posral. Jo. Dobrý, a oni už tam nepůjdou, vole, ale... No, to je přesně ono, vole. Jsem skoro bez paliva, soudruhu. Já jsem skoro úplně totálně v prdeli, vole. Já tam palivo prostě už skoro došlo, soudruhu. Zmáknul jsem to, soudruhu. Já tam prostě nedostanu k ním, ty vole, nebo respektive... Palivo už dlouho nevydrží, soudruhu. Soudruhu. Dochází palivo, soudruhu. Ty vole, děláte si srandu, vole, jak to kurva udělat, vole. Je tam nějaká možnost. Tak co je další? Bylo dosaženo, soudruhu. Jsem připraven na další úkoly, soudruhu. Palivo už dlouho nevydrží, soudruhu. Tady to prostě nedá... Víte co, vole, jedem, nezájem. Nezájem. Prostě pojďte sem, vole, nezajímá mě to. Nebudu ani koukat, co se tam děje. Vrážem se do paliva, soudruhu, skoro došlo. Vidíte to? Arabští šejkové mají mastodonty místo velbloudů. No to je tedy šílený. To je teda buržoazní dekadence. Tak já jdu. Zkoušej na nás Tvoje výhrušky jsou k smíchu, žoldačko. Vždycky nad vámi zvítězíme, protože bojujeme za víc než za peníze. Bojujeme za svou vlast. Kdo to střílí? Zachraňte mě, soudruzi! Hlásím soudruhu. Ty píčo, vole, jak to mám kurva udělat, vole? Víte co, vole? Mrdat, vole. Vy všichni, vypadněte a jdeme sem. Hned se do toho sem, dám. Když myslíte, soudruhu? Jdeme tudy, ale. Dobře, soudruhu. Prostě to přebrodím, vole, nezajímá mě to. Žádný problém, soudruhu. Nezajímá mě to. Když myslíte, soudruhu? Mě to úplně prdele, vole. Sloužím vlasti. Tady vůbec nemusím, vole, řešit píčoviny, vole. Když myslíte, soudruhu? Od našeho hrdiného lidu, soudruzi. Cože, počkat, já bych mohl... Samozřejmě, soudruhu. Hned to udělám, soudruhu. Zájem. Žádný problém, soudruhu. To je takhle jednoduchý? Zásilky od našeho hrdiného lidu, soudruzi. Prohyb. To je takhle jednoduchý? Zásilky od našeho hrdiného lidu, soudruzi. Prohyb. Zásilky od našeho hrdiného lidu, soudruzi. Přesně jak jsme si mysleli. Je za řekou. Zásilky od našeho hrdiného lidu, soudruzi. Hele, přistála zásilka, někde na jih od řeky. Musíme ji dopravit na základnu. To bude skvělé, ovšem jen jestli v tom dokážeme zabránit žoldákům. Kdybychom tak ty bedny mohli nějak dostat sem. Kam sem, už vole? Už jdu, soudruhu. Do prdele, vole, čuráci. Dobře, soudruhu. Provedu. OK, tak to nebude jen tak, vole, já si teda tady budu muset, hele, vy všichni,
Jo, já budu muset udělat tu základnu tady, protože... Ale máme dělníka. Soudruhu? Voják, za chvíli voják, mi dojde palivo. Tak co je tady dalšího v plánu, soudruhu? Takže... Da? OK, budu muset tady postavit palivo základnu. Palivo už dlouho nevydrží, soudruhu. Za chvíli mi dojde palivo. Háknul jsem to, soudruhu. Pochází palivo, soudruhu. Vylezte, vole. Tak. Připraven. Da? Dělník. Skladiště. Ano, jsem. Fakt asi jako nemám na výběr, ty vole. Fakt asi jako nemám na výběr a budu muset tady postavit základnu, protože jako přesně se nedostanu s tím, co mám, vole. Připraven. Ty kreténe. Vykonám svou povinnost, soudruhu. No, dobrý. Vykonám svou povinnost, soudruhu. A tady budou nějaký další zásilky, vole. Tohle nemá smysl, nebo respektive asi takhle, tímhletím způsobem to sejmu, nebo to zvládnu, protože jinak jako nemám šanci. Tak, hele, dělníku. Připraven. Já nemám bedny vlastně do píči. Vidím zásilky, soudruzi. Tak, dodělejte to, vole. Da. Ano, soudruhu. Sloužím vlasti. Tak, mezi tím se to postaví. Da. Tak. Sloužím okay, vlasti. A co potřebuju tady? Zdrojů, energie. Postav těžební ropu. Jo, to budu potřebovat. Tak. Ty pak půjdeš pro zásilky, kámo. Připraven. Ty pojď sem. Ne. Ale připraven, soudruhu. Ano, soudruhu. Teď pojď tady pro bedny, vole. Ano, soudruhu. Tak, rovnou bych asi začal laboratoř. Tady budeme mít tyhle ty, jo, to by mohlo jít, vole. Ale jako v tuhle chvíli nemám jinou šanci, vole. Mé technické schopnosti se zlepšily. Potom asi udělám tu. Tady bych, i když tady oni neprojdou. Takže... Da? Počkat, co ty potřebuješ? Připraven. Tady, co můžeš postavit? Stojí, nepotřebuji 40, já mám 20. Zbrojnici za 30, laboratoř za 20. Hele, laboratoř tady, vole, pojď postavit, kámo, respektive postavit. Jenom základy, začni. Oni to dokončí a ty půjdeš sbírat bedny, kámo. A já jdu pak rovnou vymýšlet, vole, tu. Ano, soudruhu. Tak, pojďte. Rovnou tam pak vytnou vědci, dáme nějaký výzkum. Mé technické schopnosti se zlepšily. Ale říkám, nevím, jestli to jako má smysl, nebo jestli to je nějakým způsobem, nebo bude nějakým způsobem vhodný, nebo dobrý. Tak, hele. Da? Další úkoly, soudruhu. Žádný problém, soudruhu. Vědci dovnitř a jdeme počkat. Technologie spalovací motor, počkat, technologie jazyko... Samozřejmě, soudruhu. Vole. Připraven. Da? Ty nevím, jestli tu zbrojnici, ty vole. Jako možná tady by to chtělo něco, aspoň něco. Soudruhu? Da? Tak, kolik máme beden, hele, 3, takže, a jo, postavíme jí. Ano, soudruhu. Takhle. Jo, tyhle ty mi pomůžou. Tak, máte věci, pro mě nějakou práci? Věci, jo, mám, vydrž, vole. Věci budou zkoumat. Da. Počkat, já potřebuji tu energii. Do prdele, vole. Připraven. Mé vědecké schopnosti se zlepšily. Ale hovno, soudruhu. Sarusko, zlovlast, soudruhu veliteli, sovětští vědci rozluštili jazyk, kterým se Homo Sibiritis dorozumívá. Jsme připraveni začít s ochočováním. Dobře, co ode mne potřebujete? Nějaký ozbrojený doprovod pro případ, že by nastaly problémy. Nic víc. Potřebujete obrněná vozidla? To nebude nutné, opo lidi by to mohlo jenom vyděsit. Pak to není problém. Jakže jim to říkáte? Opo lidi? Opo lidi, to je nový vědecký termín, soudruhu. Provedu. To udělám, soudruhu. No tak, sedněte ho. Z hůru do boje. Musíme bojovat, soudruhu. S radostí.
Za chvíli bude po tobě. Do hajzlu! Da? Tak, moment, takže další. Když myslíte, soudruhu? Využití ropy. Da? Jeden jde pryč. Ale ne jeden, da? Jeden jsem řekl, ty vole. Připraven, samozřejmě soudruhu. Takže hele, vezmeme tu do prčic. Připraven. No tak, sejměte ho. Plánu bylo dosaženo, soudruhu. Tak, ty pojď sem, respektive sem. Připraven, ty, tak já jdu. No, ty, do prčic. Tak jsme připraven. Na to, ty pojď léčit, ty vystup. Pojď to vymyslet tady, hele, ty mu pojď pomoct. Připraven. Ty asi ho vylečíš, tak. Pro sovětské vědce není nic nemožné. Ne technické schopnosti, ale blbost, jistě. Tam. Takže tady žádný problém, soudruhu. Ale nějak to vymyslíme tady a já bych to mohl možná zkusit uložit. Plánu bylo dosaženo, soudruhu. Tak. Da? Když myslíte, ty soudruhu? Ty pojď na to. Da? Tak, máme tady teda 4 vojáky, super, jo, tady je další, dobrý. Tak, vlítněte tam. Ty pojď sem. Budeme mít další káry, to je v pohodě. Tak. Takže takhle, vylez. Kde je ten dělník? Připraven. To tady. Pohyb. Ano, soudruhu. Ano, soudruhu. Mé vědecké schopnosti se zlepšily. Ano, soudruhu. Ano, soudruhu. Pohyb. Aaaa. Pohyb. Do prdele. Doktora. Do prdele. Ven. Nabíj. To udělám, soudruhu. Pro sovětské vědce není nic nemožné. Tak dobře, zabij, soudruhu. Nebo budeš zabit. Hned to udělám, soudruhu. Do prdele. Musíme bojovat, soudruzi. Do boje. Ten čurák, vole, vypad, vole. Ty mi zabili jedinýho dělníka. Do prdele, no? Vole, takže budu muset se znovu. To ani sovětský člověk nedokáže, soudruhu. Když myslíte, soudruhu? Jo, aha. Samozřejmě, žádný problém, soudruhu. Aha, tak nic. Tak asi jo, no. Cože nemám? Prdele, vole, ten dělník mě sere, vole. Já nevím, hele, tady si myslím, že teďko v tuhle chvíli to... Ach jo, vole. Já to mám spravený, vole, takže... Říkám, budu muset sem. Tak já jdu. Začít tady stavět základnu, jenže ty čůráci... Palivo, už skoro došlo, soudruhu! Čekám na další rozkazy, soudruhu. Dochází palivo, soudruhu. Skoro bez paliva, soudruhu. Pakněte. Sovětští vědci objevili ropu, soudruhu. Já potřebuji vypadnout, vole. Dělník je... Připraven. Tak, hele, šoupni sem skladiště. Ano, soudruhu. Ty, vypadni. Da, žádný problém, soudruhu. Ty, vole, to mě sere tohleto do prdele. Připraven. Sloužím vlasti. Potrvá tyhle tak milion let ještě. Vidím zásilky, soudruzi. Tak, vem je. Tak. Asi na to seru, no. Respektive, nevím, já se jako podívám. Nebo podívám, hele, tady to. On zkoumá, počkat, tady. 6 svých lidí musí přežít. Skvělý, vole. Tak, já bych to nechal takhle, jenže tady to je prostě špatně, vole, že jo? Soudruhu? Da? Provedu, soudruhu! Připraven! Připraven! Hotovo, soudruhu! Da? Tak já jdu! Postaveno! Tak co da? Je dalšího v plánu, soudruhu? Ty... to nevím, ty vole. Jo, laborka. Da? Laborku. 20 beden. Potřebuju, hele, dáme jí sem. Ano, soudruhu. Tak, a vy všichni budete... všichni budete stavět, vole.
Tak, pak je tam šoupnu a jdem řešit i opočkat. Da. Hele, ty pojď pro bedny. Sloužím vlasti. Ty pojď pro bedny. Da? Tak dobře, soudruhu. Ale víte co, tak vystupte s aut, vole. Vykonám svou povinnost. Pojďte s tím pomoct. Dál tam dám na tu ropu. Mé technické schopnosti se zlepšily. Dál tam budu potřebovat tu ropu, že jo. Zdroje, jap. Jdu budovat, soudruhu. Tak a co dál, soudruhu? Dál? Da, jistě. Vletněte dovnitř. A začněte ty... Žádný to, soudruhu. Tak, ty pojď pro bedny. Sloužím vlasti. Připraven. Vy pojďte budovat tohle. A nevím, já to zkusím uložit, vole, protože... Da. Sloužím vlasti. Kouno, restartovat to můžu vždycky, že jo? Připraven. Tak, jsme na tom s výzkumem. To je rychlý výzkum. Tak, co tam máme dál? Technologie spalovací motor. Hele, když myslíte, soudruhu? Tak, to tam šoupnem. Když myslíte, soudruhu? Ale hovno, vole. Tak, pojďte tam. Připraven. Ty vlez dovnitř, tam už nic není. Tak. Počkat, kolik jich mám? 20, ty vole. Počkat, tak, uložit pozici. Jeden z posledních, cože? To je jedno, vole. OK. Tak, fajn. Já tady... Jo, počkat, on tam má ještě nějaké... Mé ty... vědecké da? Schopnosti se zlepšily. Ano, jsou ještě, ty vole. Da? Tak. Jak? Splněno. To udělám. Da? Tak dobře, soudruhu. Tak. Další úkoly, soudruhu? Další úkoly, zabít tohohle čuráka, vole. Ale... Soudruhu veliteli, sovětští vědci rozluštili jazyk, kterým se Homo Sibiritis dorozumívá. Jsme připraveni začít s ochočováním. Dobře. Co ode mne potřebujete? Nějaký ozbrojený doprovod pro případ, že by nastaly problémy. Nic víc. Potřebujete obrněná vozidla? To nebude nutné. Opo lidi by to mohlo jenom vyděsit. Pak to není problém. Jakže jim to říkáte? Opo lidi? Opo lidi, to je nový vědecký termín, soudruhu. Počkat, tady potřebuju nabít všechny. Takhle, pojď to spravit. Toto. Da, ano, soudruhu. Takhle. Hele, tady to máme, takže já bych mohl... Mohl... A dál? Doplnit ropu. OK. Dobrý, tak tady to je plný. Tak. Uvidíme. Tak, tenhle tento spraví. Da? Jo, počkat, ty vole, jsem mohl další. Když myslíte, soudruhu? Tak, a já potřebuju opičáky, ale ty budou někde tady, ne? Nebo by mohly být? Abych si vycvičil. No. Kde by mohli být, vole, opičáci někde v lese? Ne? Tak tady nejsou. Tady to nemá smysl, tak možná... Tyhle, tak kde můžu najít, tyhle, nenajdu, vole, já tady mám prostě opičáky, vole. Respektive... Tady to nemá smysl. No, to k tomu nejdu. Pro sovětské vědce není nic nemožné. Super. Tak, tohle nemá. Samozřejmě, soudruhu. Tady to dáme. No, si jdem sem, no. Co tady, jak jsme na tom? 24. Ale na to zatím kašlu. Počkat, jak je tohle? Moment. Do prčic. Jsem skoro bez paliva, soudruhu. Tak, ty pojď sem. Ne, ty pojď. Kurva, pojď sem. A dál? Hned to udělám, soudruhu. No tak, paní, ty srágoro, vole, zasraná píči. Potřebuji palivo. Já vím, vole. Dochází palivo, pane! Hlásím příchod, soudruhu. Jsem na suchu, soudruhu.
Do prdele. Připraven! Do prdele, vole. Da? Jak to odtáhnu, vole? Počkat, mé vědecké schopnosti se zlepšily. Počkat, jo, tady tento může, ne? Tady tento mohl odtáhnout. Jo, tady tento mohl odtáhnout. Da? Soudruhu? Připraven. Tak, pojď si pro palivo, kámo. Potřebuji palivo. Připraven! Ty nemůžeš, vole, může jenom tady ten. Skvělý. Pro tak? Sovětské vědce není nic nemožné. Tak, ale začni to tlačit, vole. Da. Ale... Dobrý, tak, OK. Tak ho doplň, vole, aspoň trošku. Připraven! Vyrážím, soudruhu! Jak jsme na tom? Zabij, nebo... Tahle věc potřebuje palivo, ta? Soudruhu. Je to jasné? Soudruhu. Aha. Vyrazím jim mozek z hlavy. No tak, ještě... No tak. Piči, vole. Da? Počkat, ty... Hlásím příchod, soudruhu. Co je dalšího v plánu, soudruhu? Asi vylez. Da? Tam vlítni. Hotovo, soudruhu! Tak. Vlítni sem, jak da? Jsem na tom tady, ty vole. Výzkum. Hotovo, soudruhu! Jasný. Když myslíte, soudruhu? Tak. Tohleto bych chtělo nějaký, vole, taky doplnit. Ale jako v tuhle chvíli fakt nevím, jak to mám udělat, vole. Jako začátek asi dobrý. Jako začátek asi dobrý. Da? Ale prostě pořád... Tady ty se mi úplně nechce, ty vole, tam jako posílat něco, když... Počkat. Jo, dobrý, tak ho oprav, vole, tady jak jsme na tom. Zase nějaký výzkum, ty vole, dlouhej. No, myslím si, že jednej co nejrychleji, ty vole, mi asi úplně nepomůže, vole. No, nevadí. Nevadí. Da? Tady, no hele, toho paliva dost, vole, takže v cajku. Ty vole. Za vlast, soudruze! Nebo budeš zabit. Ano, soudruhu. Da? Tady zase do prdele čurák, vole, vyjebanej. Připraven, připraven. Tak, vy se prostě tady držte. Další úkoly, soudruhu? Čekám na další rozkazy, soudruhu. Tak, vylez a začni opravovat, kámo. Do prdele! Tak dobře, soudruhu. Ano, soudruhu. No tak, sejmi ho. Za vlast, soudruhu. Vykonám svou povinnost. Píči, vole, čuráci vyjebaný. Tak co je dalšího v plánu, soudruhu? Ale nějak to poopravuj, prostě co bude potřeba, vole. Nevím. Tak, ty si s tím poradíš. Tak, máte tady... pro mě nějakou práci? Jo, oni ještě nemají hotový výzkum, ty vole. 40 beden. Jak jsme na připraven? Ten je tady. No, ale nebude to úplně nejrychlejší zvládnutí mise, na to ale prcám, vole, já vám na to seru do píči, vole, čůráci, vole. Protože v tuhle chvíli, hele, tady bylo miliarda beden snad, vole, takže já potřebuji získat bedny, dát tam... Pro sovětské vědce není nic nemožné. Super. Máte pro mě nějakou práci? Co máš dál, vole, tady nemám, takže možná asi zbraňový, cože... Já potřebuji 50 beden, to prdele, vole. Já potřebuji 50 beden, kurva, vole. Tak, hele, takže tohleto. Moment, takže... Připraven! Ty, sloužím vlasti! Ano, soudruhu! Pojď sem v tuhle chvíli. A...
Já to uložím ještě jednou. Ty vole, nevím, třeba tohle, to je fuk, vole. OK, tak. Ty pojď sem. Vidím zásilky, soudruzi. Tak, a rovnou teda dáme... Dáme specializaci na tohleto. Tak, hotovo. Da. A možná fakt tu zbrojnici, ty vole. Počkat, skladiště, dílnu. Ty ve dílnu bych mohl taky, ty vole. OK, dílna bude jako další. Hned se do toho dám. Ty svině střílej, soudruhu. Ty svině střílej, soudruhu. Dobře, soudruhu. Jseš prdeli, kámo. No ty vole, on zase stejně ujede, vole, píču. Ne, tenhle neujede. Da? Čuráku, zasrnej, vole. To je prostě špatně, vole. Prdele, kurva, to tady budu, ty vole, ale... Da? Ano, soudruhu. Ano, soudruhu. Pohyb. Ano, soudruhu. Máš tam nějaký vedny, nebo nemáš, vole? Ano, soudruhu. Do prdele. Ano, soudruhu. Doktora! Da? Samozřejmě, soudruhu. Poslal jsem to. Mě tady mají tvoje nějaký znášedla, čůráci, vole. Tak, počkat. Co tady? Žádný problém, soudruhu. Já nemám tu, do píči, vole. Připraven. Když myslíte, soudruhu? Připraven. Léčit, ty vole, léčit. Super. Tak, hotovo. Jo, počkat, oni možná budou tady, ty vole. Ale jdeme zpátky, já potřebuji elektrárnu, vole. Do píči. To je v prdeli, vole. Připraven. Tak, tady a elektrárna. Skvělý. Tak, to dáme takhle. Ano, soudruhu. Tak. Oni mu pomůžou. Když myslíte, soudruhu? Jdi do prdele, píčo, vole. Da, už jdu, soudruhu. Počkej, tak vylez, kámo. Musíte se vylečit na zájem. Ty pojď léčit toho, ty pojď léčit toho, vole, jednoduchý, vole, ne? Prdele, vole. Tak. Da? Doboje, vykonám svou povinnost, soudruhu. Doufám, že se do toho dám. Ty mamrde, skurvenej. Co teď? Nabít. Na ně. Nabít. Provedu. Do prdele. Provedu. Zavlast, soudruzi! To prostě nesejmu, ty vole. Připraven. Moje mechanické dovednosti se zvýšily. Ne. Sovětští vědci hlásí splnění úkolu. Tak co je další? Žádný problém, soudruhu. OK, vydrž. Ty vole, to je v prděli, vole, to budu zase, ty vole, tady fakt jako miliardu tisíc let, vole. No nic, já na to asi prcám, ale já to naposledy uložím. Naposledy to uložím, respektive tady ještě tenhle ten se spraví. Tady ty budou mít, vole, rozjetý výzkum. Dva věci, tady ten... No, ten dělník, ty vole, úplně nevím, co s tím dělníčkem, ty vole, nebo jakým způsobem vzít další bedny, nebo kde sehnat další bedny. Sloužím vlasti! Když to ty vole pošlou, respektive nepošlou, vole, nikam, ty... Počkat, já můžu? Jo, moment. Ano, počkej, běž zpátky. Hele, tohle jenom... Počkej, ty... Da? Hele, ty seš... Tak, ty pojď sem a já jdu něco zkusit. Já bych se to měl teda... Žádný problém, soudruhu. Jsme na tom. Můžeš něco spravit? Ne, nemůžeš spravit nic. Dobrý, nevadí. Tak vlez do toho. Tak. Tak, uložit. Uložit pozici. Nevím co, třeba tady, vole, nevím, to je jedno, vole,
přepsat, ano. Tak, super, tak. Teď teda... Máte pro mě nějakou práci? Jeden vědec půjde pryč, nebo půjde pryč. Jistě. Jdeme se podívat sem, jestli třeba tady náhodou nebude nějaká, vole... Zase vy přišli zásilky, vole, čuráci. Vidím zásilky. Super. Tak, připraven, pro zásilky, ano, kámo. No tak. Da? Hele, opičáku. Pojď na procházku. Super. No vidá, a budu mít opičáka. Paráda. Da? Soudruho veliteli, učinili jsme důležitý průlom. Super. Dovolte mi, abych vám předvedl nového dobrovolníka pliocenské skupiny Rudé armády. Vítám vás, soudruhu opočlověče. Da? Super, pojďte zpátky do toho a jdem zkoumat, vole, ochoč opočlověka. Aha, no tak nic, toho už mám. Ale to by připraven. Bylo špatný, ty vole, tady zase projít tohleto celý a zjistit, jistě. Zjistit, do prdele, vole, jděte do hajzlu, čuráci, vole, kurva, vole, serete mi mrtky, vole. Zmoulost, soudruhu, hned se do toho dám. Vykonám svou povinnost, soudruhu. Připraven. Jděte do prdele, vole, já jsem prdeli, vole. Teď, když máte vzorek, který potřebujete, na jaké oblasti výzkumu se zaměříte? Můžeme ho naučit buď pracovat, nebo používat zbraně. Ani jedno není problém. Dobrá. Dám vám vědět, co potřebujeme. Ty vole, jak to, že... Zlobulost, hned se do toho dám! Soudruhu. To je tak, co v prdeli, je vole. Tak ale kurva... Zlobulost, soudruhu! Tvoje mechanické schopnosti se zlepšily. Do? Nabít! Jo, dobrý, tady máš další bedny blíž, ty vole. Dobrý, tak tohle bude trvat dlouho. Tak já jdu. Tohle bude trvat, nebo takhle, tohle bude hodně dlouhá mise, takže vole, vedlejší úkol z jednej co nejrychlejší, vole, nesplním. No nic, já tady už nebudu čekat, protože tady bych si mohl vzít bedny, ano, tady odsud, vole, kámo, postavit, nevím jestli továrnu, ale nejspíš bude potřeba. Takže příště, nebo příští epizoda, příští video určitě nebude z této hry, dáme si zase Fable, ale příští epizoda z této hry. Zkusím nějakým způsobem projít tohleto, tady ale nevím, jakým způsobem jsou na tom Arabové, protože i když, no, tady, no, nevím, jestli tady mají základnu, nebo jestli jako jenom to jezdí spravovat a mají tady jenom malou skupinku, kdo ví. No, v každém případě příště se vrhneme na další ochočování, tady se kouknu, jestli... Připraven. Jestli teda nejsou další na ochočení, vzal bych novida, hned je tady, takže ochočím si další opičky, tady úplně nevím, jestli bych je dal na vojenství, anebo jestli bych je dal na práci. No, myslím si, že v tuhle chvíli, no já nevím, jestli jeden dělník, ale oni pomůžou, nemůžou pomoct, anebo možná oba dva, no, popřemýšlím o tom a... Zkusil bych to. Da? Tak, tady podívám se na další. Žádný problém, soudruhu. Jestli jako tady nejsou, můžeme ochočovat. Ty vole, co seš zač, kámo? Žádný problém, soudruhu. Nezcílejte, prosím, nejsem voják, jsem vědec. Profesor Stevens. Hele? Profesore Stevensi, jsem sovětský vědec. Setkali jsme se v Berlíně, když jste tam měl přednášku o radarech. Nevím, o čem to mluvíte. Jste profesor Hugh Stevens z Jet Propulsion Lab v Pasadeně? Ano, ale nikdy jsem neměl přednášku v Berlíně. Od pádu zdi jsem tam nebyl. Jaké zdi? Přece té, kterou tam postavili vaši kamarádi z východního Německa. Tam přece žádná zeď nebyla. Nevím, o čem to mluvíte. Pojďte, musím vás odvést ke svému veliteli. Tohle vyřešíme později. Dá? No vida. Aha, tak teď já už... Da? Žádný problém, soudruhu. Tak jo. Jak říkám, žádný problém, na tohle se podívám až příště. Takže, díky moc za všechno, mějte se. Žádný problém, soudruhu. A u příští epizody servus. A nezapomeň, jsi můj nejlepší fanoušek.